Takže děvčata, doufám, že Moniku mezi sebou dobře přijmete. Je to milá, hodná, hlavně pracovitá holka. A když trochu potrénuje, bude stejně dobrá, ne-li lepší než vy. A konkurenci co? Potřebujeme. Ale jak víte, mnohé z vás to už tady zažili. Svaz má peníze pouze na 5 holek, takže když přišla Monika, jedna z vás musí odejít. Neříká se mi to lehce, protože jsme si všichni udělali mezi sebou velice hezký vztah. Vzájemně si respektujeme, máme se rádi, pomáháme si, ale všeho s mírou. Protože konkurenci co? Potřebujeme. Každopádně Monika je tady. My jsme na vedení vedli dlouhé debaty o tom, která z vás nás bude muset opustit. Mluvili jsme dlouho a volba nakonec padla na Jarmilu. Je mi to fakt líto. Ale roli se hrály i faktory, že Jarmila je tady služebně nejstarší a podle některých zdrojů nebudu jmenovat, se všemi zrovna teda dobře nevycházela. I když jsme byli velice dobrý kolektiv, že jo? Nemám pravdu? Tak vy ostatní běžte ukázat Monice šatny, sprchy a takové věci a my s Jarmilou pořešíme potřebné formality. Domluveno? Tak Jarmilo, mně je to fakt líto, že ta volba padla na tebe. Já ti na svazu bránil. Říkal jsem, že Jarmilu jedině přes mou mrtvolu. No, že si máme rádi, že máme pěkný vztah v kolektivu a oni ne, musí přijít Monika. Monika je hezká. Že jo. Tak u mě byly vždycky jenom pěkný holky, nemám pravdu. To máš. Ať tě teda nezdržuji, prosím tě, pojď mi to podepsat, ať mám všechno papírově v cajku a můžeme se rozejít, co? A ne, že mi začneš lajdat. Pamatuji na ty poháry. Byla to sice kolektivní záležitost, ale ty jsi byla vždycky ten dříč a tahoun celého týmu. Bez tebe by nebylo nic. A pořád si v první léně. No ty jsi byl taky velký dříč. No, tak snažil jsem se. Dřel si a dřel, ale mě si nikdy neudělal. Jarmilo, to už je přece dávno. Půl roku to je. Loňský mistrovství. Tam se ti to skoro povedlo. Konec jsem teda musela malinko přihrát, ale byla to jedna z těch tvých světlých chvilek, Davide. Jarmilo. Duben 2010. Za zásluhy. Tak jsi mi slíbil, že bych mohla trénovat mladší žákyně. Jsi byl hotový teda fakt hodně rychle. Že by to bylo tím diplomem. To by snad stačilo, ne? Soustředění v Počernicích. Kdyby jsi u toho tak neřval, tak ani nevím, že jsi něco dělal. Buď už tichá! Člověče, já se divím, že to nevadí tvý ženě. Se jí na to asi budu muset zeptat, ne? Počkej. No, dobrá. Oba se uklidníme, no?
Co požaduješ? Ještě rok chci trénovat. A pak dostanu ty mladší žákyně. Ale je přece dohodnutý, že místo tebe přijde Monika. Hele, vyber si. Dobrá, místo tebe půjde Hanka. Stejně je v poslední době nějaká divná. Ty si běž vybalit věci a udělej si jedno kolečko, ať si rozehřeješ. Jo, a zavolej mi prosím tě Hanku. Pojď, Hani, posaď se. Už je ti líp? Jo. Víš, Hani, nastala taková situace. Davide, budeme mít dítě.